Dobrý den, v tomto videu si předvedeme stanovení titrovatelných kyselin a asimilovatelného dusíku pomocí analytické sady pro vinaře. Tato sada obsahuje samostatný návod pro toto stanovení, roztok A, roztok B, stříkačky určené k dávkování a Erlenmeyerovu baňku pro samotnou titraci. Velkou stříkačkou nabereme 10 ml rozborovaného moštu, který si dáme do titrační baňky. Malou stříkačkou si odebereme 5 ml roztoku A a ten pomalu za stálého míchání vkapáváme do testovaného moštu tak dlouho, dokud se nezbarví do kaky zelené barvy. Zapíšeme si spotřebu roztoku A. Pokud se barva moštu nezměnila, opět nabereme 5 ml roztoku A a nadále postupně přikapáváme až do změny barvy. Ze stupnice stříkačky si zapíšeme spotřebované množství roztoku A jako hodnotu V1. V našem případě 5 plus 3,5, tedy 8,5 ml. Do zabarvené směsi přidáme 5 ml roztoku B, čímž dojde k její odbarvení. Znovu nabereme 5 ml roztoku A, který následně přikapáváme, dokud nedosáhneme stejně khaki zelené barvy jako v prvním případě. Spotřebované množství roztoku A si zapíšeme jako hodnotu V2. V našem případě je odečtená hodnota 2 ml. Z odměřených hodnot spotřeby roztoku A vypočítáme pomocí vzorců v přiloženém návodu množství titrovatelných kyselin a asimilovatelného dusíku v moštu. Pro naše naměřené hodnoty je obsah titrovatelných kyselin 6,34 g na litr a obsah asimilovatelného dusíku 140 mg na litr. V případě dotazu nás neváhejte navštívit v naší laboratoři.